Kachna. No ale. Ať máš doklad, jak se na to nás rozeběhne a pokud se nás vole. Asi. No fakt to tam láduje, veď. Ty kámo, to je napružená. Nakopnoutý? To vyletěla. Jo. Nekvěč. To už bylo malý káče, ne? Myslíš? Ne, slyšíš, jak tam Nebo pískají? nemá pod sebou asi, no. Slyšíte to, jak dělají? To nehlídá. No jo. Zvedne mi jako kouknem se, ne? Nebo to dělá voda? Dělá si ona, si jo. Ty čumíne, to jsem říkal. Co to píčuješ? To tam musí traumatovat, to je rodin, vole, oni tak hlavně čuměj. By ho chtěla do pusy. Nedebilové. Ale má je pod sebou, koukej. Má. Hele, ty kurou. No je hlídala. Hej, tak ty jsou libový a ty jsou úplně To jo, no. čerstvý, ty. Ty jsou fakt hustý, ty vole. Jak se sebe pouště něco, víš to? No jo. No serou. Serou. Se tak lekli, až se posrali, vole. A my se v tom koupem potom, no. Hej, tak to je hustý. Velká už taky, vole. Trus. Ty jsou fakt, já bych chtěl tu malou kachnu. Kachní trus. Kachnítko, vole. Píči, co to je za kačera, já to jsem ti neviděl, tuhle barvu tady, to.